Čau lidi, já jsem Matrix a dneska budu odjíždět ten barspin, co jsem slíbil v videu. Učím se barspin. Budete mít tady na něj odkaz, když se mi to povede. Tak, zopakuju si a jdu na to. A už shit, to bolelo. Po třetí točím tohle video. Já to jdu zkusit na rampu. Bum. Jsem tak vytočený, že to ani není možné. Huha. No, abych si to počítal. Teď to potvrdit, pak na rampu a potom Game of School s tím šaštem. A tak nic. A druhý. To je jedno, ta noha. Teď to dodat na rampu. Tak si ještě. Kurník. Jsem chtěl říct, ano. Takže dám si malý sérečky. Jdem na to. To by mohlo být všechno pro dnešní video a čau čau. Vyčerpávající. Jo, jak svině. Tak jo, tak čau.